Dámy a pánové, vítejte už u 4. dílu našeho podcastu Mezi dvěma světy, který samozřejmě děláme spolu s Tomiem. Tomio, ahoj, vítám tě tu s námi. Ahoj Jakube a vítám taky naše dva hosty, tak jestli je můžeš představit krátce. Je to tak, máme tu dneska opět velmi zajímavé hosty, tentokrát je to pár, který spolu už nějakou dobu žije, dva mladí rodiče, Angie a Pepa Kurka, což jsou dva velmi mladí známí influenceři, řekl bych možná hvězdy českých reality show. A to, co je vlastně nejzajímavější, hlavně pro mě, takže se spolu poznali a potkali v Clash of the Stars na druhém turnaji. Je to tak? Vítáme vás tu. Ahoj Angie, ahoj Pepa. Ahoj. Zdravím. Řekl jsem to správně, že jo? Řekl jste správně, akorát nepoznali jsme se přímo na Clashi, ale ten Clash nás vlastně jakoby zblížil, že jsme si dávali vědět ohledně přípravy a jak všechno. jsme líní oba. Říkali, ty mě se nechce na trénink. Takže ten Clash nás vlastně jako zblížil a díky tomu je teď Rafík malej. Díky Clashi vlastně, jinak by nebyl. No. A jo, no, mě by to právě zajímalo, jestli přeskočila Jiskra už hned na úvodu nějak, když byla ta úvodní tiskovka, někdy 2 týdny před turnajem. Ono už to taky 2 roky, co byl Clash 2, už to docela utíká. Je to dlouho. A hned na začátku mezi váma přeskočila Jiskra, nebo pamatujete? Jako u mě tam ta Jiskra byla, nevím jak u Pepy. U mě, prosím tě, já jsem zahlíd Angie, ještě když byla v Superstar, jako, a to je třeba, jak je to dlouho? Jsi byla v Superstar. No, byla jsem Superstar. Fakt? tak jsem jí tam jako zahlíd a to už je hrozně dlouho. Takže umíte zpívat taky. Snažím se. No, Tak to je super. Takže u mě to bylo jako jasný, no, u mě to bylo hned a pak vlastně jsme se zbližovali, až je z toho dítě, no. Já teda strašně obdivuju lidi, co umí zpívat, protože já jsem měl takový sen, jo, že se naučím někdy zpívat. Tak jsem chodil na hodiny zpěvu. Do té doby jsem to řešil tím, že si v autě dám nahlas, že jo, samozřejmě rádio a oblíbený písničky, že jo, a abych se sám sebe neslyšel. No a zjistil jsem, že teda fakt vůbec na to nemám talent, ale zase je důležitý, jako z hlediska té motivace, protože se bavíme o tom, že se seznámili v Clash of the Stars. Já si myslím, že je dobrý ty svoje sny zkusit, aby si člověk mohl říct, že to třeba nejde, než to neskusit a pořád si říkat, ale měl jsem to zkusit a on ten život běží pak a neskusil jsem a pak vlastně člověk je zklamaný. Co si o tom myslíte? Takhle, já vůbec neumím zpívat, takže tak. No ale spíš o té motivaci třeba. Superstar Jako bych neuspěl asi. Jako za mě, já zkouším všechno v životě, úplně všechno. I co se týče vlastně jako škol, tak já jsem zkusila asi 4 střední školy a ani jedna mě nebavila, takže zkusila jsem to. No to jo. Takže já se tímhle řídím úplně přesně. No takže si taky myslíte, že přece jenom je dobrý, aby třeba lidi, když něco chtějí nebo chtějí něco dokázat, tak aby to zkusili, aby o tom jako jenom nemluvili. Já si třeba myslím, že to tak je. I vaše zkušenost je teda taková, že do toho jít, zkusit to, buď to nejde, aby to člověk nelitoval. No tak to já mám jako úplně ze vším taky. Já jak dostanu nějakou nabídku, jakoukoliv, vlastně proto jsem taky prolez tolik reality show, ale já jako neříkám ne na ty nabídky. Jako když mi volali třeba nechcete do Masterchef a říkám, tyjo, a zase tak vařit jako neumím. Ne, takže já jsem si vlastně na kuchaře a učil jsem se po nocích prostě vařit, abych jako tam se úplně jako nestrapnil. Takže vlastně já jdu fakt do všeho. Jako když mi přijde nabídka, tak jdu do všeho. No já jsem, Pepo, slyšel, že právě rád vaříte, ale já teda taky strašně rád vařím. A co je takový, když se zeptám Pepy, Angie, ale i tebe, Jakube, co je jídlo, který když si vzájemně uděláte nebo jeden druhýmu, tak si uděláte radost, že to tomu druhýmu chutná teda. Že jsi byl v tom Masterchefu, takže... No tak povídej, co ti ode mě chutná. Ne, tak všechno, jako co uděláš, tak mi chutná vlastně. Diplomatická odpověď. Jo, to je hodně diplomatická odpověď. No a ty něco vaříš? Ne, skoro vůbec. Jako hlavně přítelkyně a já si tak jako nechávám živit. U nás teda vařím jako spíš já, bych řekl. Ne. No, já bych řekl. Jsem rád, že udělám rejži a tím No já třeba mám strašně rád český hotovky, jo, ale oni trvají strašně dlouho. Takže ve finále doma dělám vlastně špagety, že jo, nějaký těstoviny, protože je to hned a mám takový pocit, že přece jenom mě už je přes 50, takže už to pomalu spaluje, to teda můžu jenom tady závidět, že jo, vám všem. Ale on to nějak nefunguje, když skoro nejím, teda jo, tak jsou s tím problémy, ale ty český jídla, oni trvají strašně dlouho, jsou hrozně dobrý, takže to já jim v poledne jako hotovky. Jo? Včera jsem měl knedlo, ale dokonce na snídani. Já jsem si ho dal v práci. Já jsem neměl čas sem snídat, tak jsem si to dal pak v práci, jo, ale
Tady jenom s jedním knedlíkem, no, ale jinak Jenom s jedním, jo. Ty knedlíky já to mám právě nejradši, člověče, takže to... Fakt jo, tak to já vůbec nevím. Já miluji knedlíky a vůbec. svíčkovou. Tak potom se třeba. tloustne asi, ne? Nebo... Jo, ale není to z toho důvodu, že by se tloustlo, ale já vlastně nemám rád jako třeba rajskou a takovéhle věci. Koprovku. Koprovku, jako to mě vůbec nenapadne si udělat. A třeba jako, svíčková, tam ty knedlíky s tou třeba omáčkou, to je... Svíčková, guláš, tak to je jediný, co takhle jako jim, ale nedělám si. No to je právě, já si vzpomínám, že já jsem třeba svým japonským přátelům dal poprvé svíčkovou, tady v Čechách, tak oni si mysleli, že ty knedlíky jsou chleba. Jo, a hrozně se divili, jak to, že to není jako... Já jsem říkal, že to vaří ve vodě, on říkal, jak to, že není rozmočený. Ale hlavně, oni si vzali ten knedlík, jo, nožem na to namazali tu omáčku, pak na to dali plátek chleba, přiklepili dalším knedlíkem a jedli to jako sendvič. Já jsem říkal, počkejte, takhle se to u nás nejí. Nebo třeba hrozně jim se divili, když se mi dal, že mají rádi ryby, že jo, tak jsem jim dal pstruha. Ale oni to nechtěli s bramborama, oni chtěli s rýží. Takže pečený psů s rýží, což jako Čecha jakoby šokuje, že jo, ta kombinace. A oni si strašně na tom pochutnali, takže to jsou takový jako rozdíly. To je strašně zajímavý, že to vlastně neznají. No Angie, a co vaříte vy doma teda? Jako co, z čeho má Pepa radost? Z čeho má Pepa Jo, radost? on říká, že nejvíc miluje koře na paprice, když udělám. Je to ale dobrý. To je pravda. To bych si A já dal. to dělám výborně. Já tam jsem dám do té ještě doby bujon. vůbec nejet a když ho udělá jako Angie, tak mi hrozně chutná. No to je ale skvělý jídlo. A s těstovinama to mám. To je výborný. Jo, taky dělám s kolínkama. No to s kolínkama, to je klasika. A že není v restauracích někde jídlo s kolínkama? Člověk někam jde do restaurace? No, já taky moc, no, Kolínkama jsem vůbec ne? nikde Protože jsem ty lidi to neměl. odsuzujou, podle mě hrozně. Tam Že fakt. když jim a to něco s kolínkama, že to je taková jako třetí cenová prostě. A Mě to strašně chutná. mě taky. Kolínka, vrtulky nikde, no. Většinou buď nějaká pasta, špagety, anebo právě ty knedlíky, když jako příloha, no. Pravda. No, ale ten box, vy jste se seznámili teda při boxu, že jo? A ty jsi někdy MMA. Počkej, a ty jsi někdy boxoval, když děláš to Clash of the Stars? Já jsem se tě vlastně Já nikdy jsem byl nezeptal. asi na 2 trénincích, ale No. jako tím, že mám spoustu těch kontaktů a i v rámci jako toho bojového světa, No. tak jako to do sebe zapadlo a s klukama to od té první chvíle dělám, no. No. Ale nikdy jsem nezápasil, na rozdíl právě od promotéra Tomáše Lesího, což je bývalý profi zápasník, zápasil v OKTAGONu a mě třeba ještě nějaký zápas čeká, uvidím. No prostě, Chtěl bys, jo? no. Hele, jenom když to bude dávat smysl, jo, jakože musí to být někdo, kdo vypadá stejně jako já, jako takový chcípák, takže, a kde vlastně mezi náma je nějaká ta osobní Jasně. rozepřed. Jo, takhle. Aby to dávalo smysl, jo, nemůže tam být Tak prostě třeba se mnou Adam. třeba ten Kajumi nebo nějaký A takový. už jsem to párkrát četl v diskuzích, kdy půjdeš ty, jo, protože ty pořád vyzýváš ostatní. Oplikuješ ostatní. Já ale jenom tak jako odrážím, že jo, zpětně. Uvidíme. No ale já bych se vrátil k našim hostům, k Angie a Pepovi, protože vy jste se teda vlastně pozvali, jak už jsme dneska několikrát zmínili na tom druhém turnaji. Budete mít svatbu za pár měsíců, kdy? V červenci? V červenci, Červenci. 27.7. Ty jo, a vlastně vy dva jste spolu jak dlouho? Jak dlouho spolu chodíte? To nevím. My jsme se z začátku tak nějak jako scházeli, že jsme to nebrali úplně. A Ale přes rok to bude možná, ne? tak to určitě, když A Rafíčkovi jo. je rok. Skoro. Tak doufám. Kolem těch 2 let to je. No, To ono Jo. to hrozně letí, je jako vy, pravda, no, takže... já si pamatuju vlastně, že vy jste teda oba zápasili na tom druhém turnaji a vlastně na tom třetím si zápasila taky, i když původně to nebylo v plánu. A To jsem byla těhotná, no. tam už si byla těhotná, Tam už jsem byla ve ale druhém... nevěděla si to. Nevěděla jsem to, jinak by do toho nešla. Ty jsi to nevěděla. Takže Ale mě bylo blbě, jako víc těhotná než si normálně. zápasila před stovkami tisíci lidí, A vyhrála jsem. což je šílené. No, to je super. Jsi to zvládla těhotná, to je super. Jasně. Jsi nastoupila jako náhrada tenkrát, vlastně, jak si Jo. vzpomínám, původně Za ten Holakis. zápas měl být X Holakis proti Kláře Havlíkový. Holakis nakonec odpadla a ty si 5 dní do zápasu to vzala. Jo, to bylo fakt jako... short notice. No. A tak to znamená, že jste trénovala už vlastně průběžně. Tak já jsem jako trénovala, ale ne tak jako intenzivně jako na ten můj první zápas. Takže... Protože to je jako lidi, kdo vlastně nebyli v tom ringu. Jako já teda mám takovou jako malou historii v tomhle, protože já jsem boxoval vlastně v první juniorské lize, ale to ještě v 80. letech za Uhelný sklady Praha. Vlastně Rostěj Ostříčka mě trénoval, že jo, takže s tím se znám, ten mě znám 40 let vlastně Rostěj, že jo, což je teda hodně zajímavost. A vlastně ty mě jako Pavel Dostal, Míťa Soukup, tak s těma já jsem byl, oni se mnou byli v klubu a jezdili jsme po zápasech, vlastně ještě bylo 16, 17, asi Pepa ví, o kom mluvím. A jako to si člověk neumí představit, proto já to obdivuju, tady NG, že jo, a Pepa, tak ten je disponovaný od začátku, tak to je evidentní, ale je to strašně, to je hrozně fyzicky náročný ten box, že jo, to znamená, ten, kdo MMA trénuje od podle rána mě do ještě večera, náročnější, no to jo, viď? no. To máš Je prostě to souboj strašně- na zemi všude, no. Takže já to pamatuju, já jsem to dělal do 17 a jezdili jsme po víkendech, po zápasech, že jo, jsme jezdili a pár zápasů jsem měl, že jo, ale to prostě taky k tomu mám blízko a je to super úplně. Hlavně on si každý myslí podle mě, že
Jako je to něco jako praní na ulici, že jo, to MMA, ale ono, když vlezeš do toho ringu, tak ty už jsi připravený, že stojí proti tobě někdo, kdo tě jde mlátit. Úplně ta hlava se jako, je to úplně něco jiného, než vlastně, proto já jsem i říkal teďka, že každý se vyzývá jako na TikToku, já jsem na to poukazoval, že vůbec nechápu, co to jako obnáší, mi přijde ty lidi, že oni dvakrát byli někde v tělocvičně, možná ji ani neviděli, jo, a prostě každýho vyzývají jenom, že vidějí nějaký jako fame zatím, ale já třeba jsem zatím měl jako hrozný dřiny, nebo já zatím vidím jenom dřinu, prostě já to nemám tak, že to bych... To mě mrzí taky, že to jako spoustu lidí vlastně nevidí, že nás jako berou jako celek se všema vlastně, i s těma, který se nepřipravujou. Tak je to takový... Ono taky ten váš projekt, to je show, že jo? Je to jako show a samozřejmě nejvíc výrazný momenty jsou ty, které jsou takový nejvíc, jak to říct, no, absurdní možná, často občas i bizarní a tak se to pak jako sveze jedno ze vším, ale čím dál tím jako víc mám poslední dobu jako zpětnou vazbu i na to, že právě, a to je to, co jsme vlastně chtěli toho docílit a podařilo se nám to, že vlastně každý v tom kleši je sám za sebe. Že každý tam jde předvíst nějaký výkon, jaký uzná za vhodný, někdo tam jde udělat show, jako je třeba Matouš Kaluba, že jo, nebo Max Green, že jo. A někdo tam třeba fakt jde předvíst sportovní výkon, natrénovat se, zapracovat na sobě, zlepšit se, jako jste třeba vy dva, že jo. Tvůj zápas v kleši s Psycho Michalem, to bylo, myslím, že skončilo to v prvním kole TKO. Druhým. No. Ale bylo to TKO. Bylo to TKO a vlastně NG, v prvním zápasu to byla remíza s Uhlířkou, velmi srdnatej a velmi bojovný výkon od vás obou. Uhlířka nejspíš bude, přátelé, na Clash of the Stars 8. Bude. Nechceme líkovat, ale tím, že to bude v Ostravě a Uhlířka je takový ostravský symbol, tak možná jsme tam spolu taky něco řešili. Ale tím, že máte tu svatbu, tak vám dáme chill, prostor, ať se hezky nachystáte na svatbu a potom třeba na něčem se domluvíme. No ale vlastně teda první zápas skončil u tebe remízou a druhý si vyhrála s Klárou Havlíkovou, což to byl jako velmi výborný výkon a to, že to vzala takhle chvilku dopředu. Já jsem byla překvapená, jsem byla za sebe. A to bylo na body? TKO to bylo TKO podle mě taky, no. To bylo tak vy to berete úplně, už to je sportovně a je to pravda, že profesionálně. Ale že má NG pravdu, protože je fakt, že když se na to někdo připravuje, já si pamatuju, nás pustili tenkrát do toho prvního zápasu po 2 letech, já jsem se přihlásil někdy 13, 14 mi bylo a v 16 mě teprve pustil, jako prostě ocička, protože říkal, hele, musíš být připravený, nechtěl nás tam pouštět nepřipravený, byli jsme mladí kluci, že jo, byli jsme junioři a prostě to takhle je. Si se můžu zeptat ještě na jednu věc, protože mě to prostě nedá, jo, že NG je na půl, jsem slyšel. Jsem na půl. Což jsme v tom podobně. A jestli vám to jako nevadí, že se zeptám, jaký s tím máte zkušenosti v dětství, jo, protože jste vyrůstala v Čechách, že jo, a jak jste se s tím vypořádala, jestli se někdo třeba smál kvůli tomu vzhledu, jako jak jste to řešila, nebo co vám běhalo hlavou a hlavně jak vás to ovlivnilo, třeba i pro ten váš současný život a třeba pro nějaký zdravý sebevědomí. Mě by to hrozně zajímalo se vás na to zeptat, jestli vám to nevadí. Ne, vůbec. Tak já mám sám šikmu, jsem půl na půl, takže... No, bylo to těžký, jakože v téhle době by to určitě nebylo tak těžké, jak jsem to měla já. Jsem byla jediná vlastně jako, ne tmavá, bylo nás tak víc tmavých, ale jediná napůl černoška vlastně z celé základní školy. Takže to bylo jako klasika, jakože černoušek, bůbu, známe to všichni. A bylo to jako hodně těžký, no já si pamatuju, že jsem fakt přišla domů a chtěla jsem prostě, vzala jsem si kartáček na zuby a zkoušela jsem se normálně smejt. Jakože jak jsem byla malá, nechápala jsem to a chtěla jsem být prostě jako ostatní. Chtěla jsem mít rovný vlasy, nechtěla jsem mít afro, chtěla jsem být bílá, bylo to fakt jako hodně těžký. No. Ty děti mi dali hodně zabrat. Proto jsem možná i ráda, ačkoliv jsem chtěla teda jako tmavý dítě, ale teď jsem ráda, že vlastně jako zapadne. I když je to vlastně teďko jako trošičku, ne že je to o něco jednodušší, ale bude to mít i tak jednodušší, než jsem to měla já, no. Jak vás to ovlivnilo třeba jako dneska v té dospělosti, nebo jestli vám to něčem pomohlo? Jako ta jinakost, jo, protože spoustu lidí třeba nad tím přemýšlí, že jsou něčem jiný, i dneska, že jo, i v té české společnosti. A jak vás to co ovlivnilo, jestli pozitivně? Ježiš, pozitivně, jo, dalo mi to strašnou sílu. Já jsem fakt jako silná, teďka už mě jako jen tak někdo nerozhodí. A myslím si, že, jak to říct, jsem úplně ztratila peníze. Já jsem třeba, když jsem byl v dětství, tak samozřejmě říkali zase rejže a takhle a další věci. Ty jsi vlastně necelý 1 rok žil v dětském domově taky? No, to jsem se chtěl taky zeptat ještě tady jako NG a Pepi, že jsem slyšel, že byli vychovávaný babičkou, dědečkem, což si myslím, že taky
jako zajímavý téma, protože spoustu lidí se s tím potýká a vlastně málo se o tom mluví, ale mě třeba, já jsem si tenkrát říkal taky, že spíš jsem si říkal, že vlastně nechci být ani lepší než ostatní, když jsem byl dítě, ale aspoň stejný jako ostatní, aby se mi nevysmívali a aby mě brali jako normálního, jako toho, no, takže... Cítil ses jako outsider. Jako no tak to určitě, protože jako ti to dává, to hlavně v tom dětském věku ti to dávají vlastně, ne všichni, ale to okolí ti to dává najevo, no, takže se snažíš nějak odlišit, něčím se třeba jako... No, tak to víš, to ti dává. Možná já jsem vlastně chtěla možná i nějakou jako jinačí pozornost a teďko tím, že vlastně mě lidi znají, tak možná to mám taky vlastně jako z dětství, že jsem chtěla tu pozornost a takhle se to jako protáhlo i do té dospělosti. No, jako jednoznačně to jako posílí podle mě, no, protože jako ten život už v dětství dá potom najevo, že jo, že to není tak jednoduchý, že jo, to ještě já jsem byl v děcáku chvilku teda jenom, jo, tady Mašeju Podbořan, tak jsem ještě kvůli tomu koktal, tuším, asi do 21 let, že mě tam šikanovali, že jo, mě tam mlátili, protože... Mlátili vás, jo? No, tam byly pokoje tenkrát v 80 letech pro 16 lidí, nebo nás bylo 16, 18 na pokoji, že jo, takže byly 18 lidí děcka takhle, že jo, tak to jo, to tam bylo, no. Tam byla i 13. komnata v České televizi tenkrát, jako už před 10 lety, jo. Měl jsem naši tu vychovatelku, která mě vychovávala, hodná paní, ale to nedokázali ohlídat všechno, že jo, takže jsem se do 14 let počurával vlastně, že jo, já se nestydím, jakou jsem dospělý, protože samozřejmě, takže na ty lyžařský zájezdy jsem ani nejezdil, protože maminka mě tam, když jsem se vrátil domů, tak že se uzdravila, bylo ze zdravotních důvodů, že jo, tatínek v Japonsku a tak mě nechtěla posílat v 7. třídě, že jo, v prváku na střední, že jo, protože bych se tam počural, že by byla ostuda, že jo, tak mě to ušetřila, že jo, takže od té doby neumím dobře lyžovat, že jo, ekologicky. Já vůbec. No, takže byly jaký zkušenosti, no, jak to vidí třeba Pepa, jak to vidíš tyhle ty věci? No, já si myslím, že u nás se jako furt trošku nenosí být jiný. Že jako prostě lidi si najdou každou záminku, jako prostě vám to dát sežrat, jakkoliv. Jakože já když jsem třeba byl v Survivoru, a pak jsem se vrátil, tak já jsem ani nechápal, jak někdo může být jako tak zlej, nebo jako o co jim jde. Víš, jakože mi napíšou. Myslíš ty komentáře? Jako úplně nesmyslný. Jako i do dneška jako mi tam chodí občas něco, nějaká perlička. Hele, buď v klidu, mě taky chodí hodně. Ale já to nechápu. Ale jako vůbec to nechápu. Tady musí být tak jako nešťastných lidí, přijde, protože kdo to dělá? Jako to neudělá někdo, kdo je lepší než ty. To prostě udělá někdo jenom, kdo buď něco závidí, nebo má život na hovno a podobně. Jo. Takže u nás se prostě nenosí být jiný, ale já jsem jako tak hrozně rád jiný. Já bych... baví, ale to je dobře. To je dobře. Já prostě kvůli tomu i cvičím. Ne, že by úplně šikanoval, a já jsem byl furt jako nejmenší ze třídy. A tak. Jo, to bych neřekl dneska. No, jo, byl jsem prostě furt. A já jsem prostě se naštval a začal jsem cvičit už v 8. třídě. Už ve 13 letech. Jakože jsem jel třeba půl dne, jsem jenom dělal kliky a jenom dřepy. A prostě chtěl jsem být furt největší. A vlastně teď se mi to už jako podařilo a když jdu po ulici, tak není nikdo prostě podobný jako já, nebo málo kdo. Že? Je fakt, že když jste přišel, tady jste šel chodbou, tak to teda přišla hora úplná, jo, to jsem koukal. Mně se to prostě líbí, jako být takhle velký. Kvůli tomu vlastně cvičím, kvůli tomu sebevědomí a furt si střídám účesy, mám tady vyholenou čárku, prostě jsem celý potetovaný. A je to jako super. Za mě je super být jiný a já nesnáším normálnost. Mě vždycky říkal ředitel ze střední, ty buď už normální. A to je tak největší pitomost na světě. Prostě normálnost já nemám rád. Já chci něčím vybočovat. Jako. No ale... To prostě tak je. No a nemáš to taky takhle? Já to mám úplně stejně a ještě, jak si řekl i teď tu poslední myšlenku, že ti tohle řekl ředitel ve škole, mě něco podobného řekla moje bývalá třídní učitelka. Tuším, že na základce ještě na 1. stupni a je to taky něco, co já absolutně jako s čím se jako nestotožňuju a možná je to i chyba dnešního školského systému, že takhle vlastně ta škola tě učí a nutí tě k tomu, aby ses takhle jako choval. Jo. A pak vlastně z těch lidí jako vznikají, nechci říct zaměstnanci a roboti a lidi, co prostě jenom jsou takový, jako že poslouchají něčí jako pokyny, což podle mě není správně, ale naopak ta škola by za mě měla rozvíjet co nejvíc kreativity v těch lidech, co nejvíc jako rozvíjet tu vášeň pro to, co je baví, co je naplňuje a tím se jako řídit. No. To tady prostě jako furt nefunguje, je to zastaralý a je to špatně. No. Vlastně jako proč to tak není, když jsme tak jako vyspělí. No ale spousta lidí už nedává ani děti do škol. Jakoby ty fakt třeba nějaký chytří, já jsem teďka koukal na
jednoho speakera motivačního a ten jako vůbec neuznává jako školy a myslím, že jako víc lidí, že třeba si zakládají i svoje skupinky, kde si ty děti učí sami a protože vlastně ta škola tě nepřipraví vůbec na nic. Já jsem třeba začínal podnikat, když jsem byl mladý, moc mi to nevyšlo teda, ale já vůbec nevěděl, kde třeba zaplatit sociální, zdravotní, kolik to je. Vůbec nic, takovýhle normální věci, hlavně, že prostě máš 1000 zlomků, který vlastně v životě nebudeš potřebovat. Tak spíš, kdyby tě připravila na ten jako reálný život, to se vůbec neděje. No, to souhlasím. Přesně, když člověk začíná podnikat, tak vůbec vlastně nemáš přípravu na škole. Jo. Maximálně to účetnictví na nějaký jako z těch obchodních akademií nebo středních škol, tak jo, ale jinak vlastně, když podnikáš, tak vůbec nevíš, sociální, zdravotní. Samozřejmě je pravda, že ta škola tě nenaučí to, co normálně pak v životě běžným využiješ. Finanční gramotnost třeba, to je podle mě dneska taky obrovský téma, už jsem si vzpomněl. A spousta jako mladých lidí, co ty peníze jako vydělávají, umějí vydělat. I někteří třeba influenceři, tak mají prostě problém si některou tu kačku ušetřit a pak třeba mají problém jako s financemi. To máme my. To se jako já jsem se nad tím zamýšlel a máme to taky, no. A já třeba i mám kamaráda Dana Pudila, českého reprezentanta fotbalového. A ten spolupracuje a pomáhá klukům, co třeba skončí kariéru a vyjdou tady z naší ligy, že jo, je jim 35 a teď najednou nevědí vůbec. Takže prostě většina z nich jako začne chlastat, hrát automaty a prostě končí. To je špatně, no, potom. Takže ten jim v tomhle pomáhá a myslím si, že to je dobře, no, že by spíš tohle měla jako dělat ta škola, tě na to připravit vlastně, co potom, co to tak, určitě, no. To vůbec jako nemá. No, protože my máme třeba tady abnormální třeba počet lidí v exekucích. Vůbec se neřeší přes veškerou snahu, se to nechce řešit ani ti, kteří by to řešit měli. A protože jsme na politický podcast, tak tímto ukončím tuhletu myšlenku, ale je to problém velký. Je to skutečně problém, jo, a v některých krajích je to až desítkách procent vlastně těch rodin, co tam bydlí, Moravskoslezský kraj a podobně, který mají ty exekuce a nemůžou se z toho dostat, přestože pracujou a tohle. A to je špatně nastavený už i systém potom, jo, musím říct. No v každém případě, když vás tak poslouchám, tak já s vámi musím jako souhlasit, protože a napadly mě 2 přísloví hezký. Že kdo nic nedělá, nic neskazí, za prvé. Takže si myslím, že jako dál do toho ze všech sil. A pak jedno arabský moje oblíbený, že psi štěkají a karavana jede dál. Jo, to znamená, někdo kopává kotníky sice, ale je potřeba jít, když jsou ty cíle správný, tak jít prostě dopředu a až čas dá za pravdu, že jo, potom. Takže to je úplně perfektní. My jsme mluvili o těch influencerech, že jo, ty víš, že já jsem taky nováček v tom světě a ty máš vždycky nějaký, my vždycky chceš ukázat nějaký influencery, že jo, a nějaký... No je to tak naše diváky to taky samozřejmě hodně zajímá. Já se ještě teda předtím, než si nějaký ukážeme nebo si něco o některých řekneme, zeptám se vás, jestli sledujete influencery, kolegy, tamnější scénu, někoho třeba máte oblíbenýho. Vůbec, já se přiznám, že já jsem... trošku tady v tom úplně jako jinde. Já třeba než jsem šel do Kleše, tak já jsem vůbec neznal ty lidi. Já říkal, kdo to je vůbec. Já vůbec nevěděl, kdo je Datel, jako Sensei třeba vůbec, jako fajné. A to mají velký čísla, ale vůbec teďka je třeba v Survivoru ten youtuber, ten cestovatel druhý. Toho jsem teda neznala ani já a to já se většinou Carev. Martin Carev, jasně. A ten má 500 000 jenom na Instagramu. To je hodně známý youtuber. Já jsem o něm v životě neslyšel. Já taky ne. Nikdy. On už to dělá dlouho, on už 12 let natočí na YouTube. Teď jako míň, ale je známý už velmi. On to chytnul, to je taková ta první vlna, ne? Asi. Jo, ale to já jako vůbec nevím. Takže já jsem v tomhle úplně hrozný. Nepolíbený. TikTokery jako vůbec nevím, kdo je jako TikToker nebo vůbec to. No a co vy, Jenži, vy to sledujete? Jo, já to sleduju všechno. Já vím všechno o všech. Jo, takže to máte doma tak, že... Já ho učím, jakože ohledně těch mladších vlastně. No jasně. Já mám takový ty klasický, jako ty, co hrajou v seriálech, víš, to zase máme podobný, tak to máme podobný, no. To máme úplně podobný. Ale oni nevědí skoro, jako... Já jsem se bavil jednou s mým kamarádem, tomu je 20, a já jsem řekl jako jméno Lucie Bílá. A on jako něco mi to říká. Ale jo, víš, tak jako, to je úplně... A já úplně to, že jsem zbláznil. A pak si řekl koleso a věděl. No jasně. A koleso a kryla znal. Je to paralelní svět úplně už ty sítě. Je to úplně paralelní svět, musím říct. No já taky jsem takový nepolíbený těma influencerma a naopak my se vždycky bavíme s Jakubem nad tím, protože Jakub vždycky ukazuje na mobilu, podívej se, znáš tohleto, znáš tuhletu, ale monstrózní přehrání prostě mají ty lidi. Tady NG taky, že vy taky jste
prostě to jsem hnedka, už jsem se seznámil, že jo, jak my se známe s Jakubem dlouho, tak to jsou taky monstrózní přehrání, jo. A je to úplně paralelní svět, vlastně já tomu ani moc nerozumím, musím říct, jo. Jako klíč dneska k té sledovanosti a k tomu úspěchu na těch sociálních sítích je fakt být prostě autentický, být jiný, být originální, to je prostě jiný než ostatní. Právě to je to, jak jsme se o tom bavili. A to je nic špatného, musím říct. Vlastně jsme to se je o tom naopak bavili podle mě na úvod. velký plus. Jako, Přesně, protože když vlastně je to v pohodě, viď, a myslím, že zrovna jako prosadit se na sociálních sítích je strašně těžký, protože je to nekonečný svět vlastně, že jo? To není ohraničený není to ničím. podle mě zas tak těžký, spíše těžký pak tu pozici udržet. Jo, takhle. To je za mě jako těžký, že když se už dostaneš na ten vrchol nebo na nějaký ten jako stupínek toho, že jsi na tom levelu jako ostatní, že se tím jako živíš a jsi jako známej, píšou o tobě média, tak pak to jako držet nějakou řadu let a živit se tím plnohodnotně, to není jednoduchý podle mě už. No. A to i jako rapeři to mají podle mě stejný, no, jakože. No je fakt, no, že potřeba asi pořád něco tvořit, pořád něco dělat, vymýšlet asi něco nového, ne? Jako, je to tak, no, je to tak. Já vím, že tam je vždycky všichni napsáno spolupráce nebo něco a mail, že jo, což je asi ten, že jo, že se to potom jako odrazí nějak přímově, ale tak proč ne, že jo, teď já si myslím, že je to v pohodě. No tak nechceš mi někoho ukázat? Ale tak já vám ukážu jednu influencerku, kterou určitě znáte všichni, myslím si, že i ty a můžete jí okomentovat schválně, co na ní řeknete, tak. Proč si myslím, že to budeš ty? Tak to znám. Ale seš jiná než ta, jakou jsem tě měl. No a ona ještě ukážu jedno video a myslím, že to jste taky viděli. No, tak víme asi všichni, kdo to je. Tak to vím, no. To vědí asi všichni, no. Tu jsi sledoval, Pepo, někdy na TikToku, viděl jsi nějak? Ta sleduje jeho. Ona mě sleduje. Tak měl byste říct to jméno, protože diváci to neviděli. Šopaholik Adel samozřejmě. A to musím říct, že lidi i hrozně nadávají a to já miluju. Já úplně, když se odprostíš od toho, OK, že to je bizár nebo prostě to a bereš to jako fakt srandu, tak já jsem úplně rád, že žiju v tomhle světě Šopaholik Adel. Já jsem úplně fanoušek a to je jako hodně autentická osoba a jako hrozně výjimečná. To i kdybys chtěl, tak tohle neuděláš. To nenahraješ, to nejde. Takže ona je tak výjimečná a prostě, ať si každý myslí, co chce, ale dokáže tím vydělat prachy a to není jednoduchý. A ona prostě tím svým osobitým stylem jo, to prostě zvládne. No. Ona vlastně fakt jako má peníze a vydělává a živí se tím, že vlastně jenom je, protože ona nemá skoro žádný spolupráce od firem na propagaci. Ano, to je pravda. Ona má čistě jenom peníze ze streamování na TikToku, co jí lidi sami posílají. Ale je pravda, když přemýšlím nad tou ukázkou, no to je docela chytrý, protože vlastně, když se ti chce, jakoby, omlouvám se, ale když se někomu chce na WC, známe to každý den, že jo, je to vlastně normální lidská potřeba. A teď si představte, že vám někdo schválně brání tomu, abyste se na ten jedno jediný WC, co máte třeba doma, tak vám brání, abyste na něj šel. Tak je to taková nepříjemná situace, kterou vlastně každý si umí velice dobře představit a nechce ji zažít. No. Ale nikdo to nenatočí, přestože je to vlastně relativně očekávatelná situace, že jo, která je vlastně každodenní. Ona to vysílala živě dokonce, to je záznam z jejího živého vysílání. No, takže ono to je nějaký píchnutí do nějakého hnízda, do něčeho, co si každý umí dost dobře představit, že jo. Takže víš, že tím prostě zbudí emoci u těch lidí. No a že to nechce zažít hlavně, že jo. No. Ale ono to asi jako nad tím takhle nepřemýšlí. Jo, to si myslím, že no, ale to je možná jako taky talent možná nějaký, no. To jako kdo ví. Ono spousta lidí ohledně ty Šopaholik Adel právě diskutovalo taky nad tím, že je to Kazmův projekt, protože Kazma je známý tím, že často dělá různý takový jako s prominutím poděly a různě klame ve spoustě situacích, ať už to bylo prostřeno, nebo to auto, teď ten film a je v tom prostě jako jednička, takže i Šopaholik Adel, že je jeho projekt. No, ale nakonec asi nevymyslela, jako. No, hlavně oni říkali, že to dělá schválně, ne? Někdo taky občas, jakože ona to má dobře připravený, to by musela být geniální. No, geniální herečka, prostě úplně geniální. Jako. To nejde. Tohle je vlastně svým způsobem genialita. Potkali jste se s ní třeba někdy naživo, nebo? Potkali, no,
jako viděli jsme ji. Viděli Jsme ji. viděli jsme Na akci jsme ji jako viděli, ale že bychom s ní nějak mluvili nikdy, to ne. Musím říct, že naživo je to ještě lepší než... Měl jsem s ní 2-3 schůzky, jsme s ní měli s Klešem, 2 schůzky, ještě tenkrát vlastně s jejím bývalým přítelem, to je ten, co ho nechtěla pustit na ten záchod, ten David, tak jsme s nima řešili ten zápas a jako hele, fakt mi nepřišlo, že by to měla nějak vymyšlený, že by to jenom hrála, no, je jiná, no, je jiná. No a to je možná ten klíč k tomu úspěchu, proč je tak sledovaná. No, ono jí to teda dost taky spadlo. Ona už to dělá, že 2-3 roky. Měla nějaký ten počáteční hype, kdy jí to jako vylítlo hodně vysoko a byla hodně populární a v současné chvíli ještě nějak tak jako funguje na těch sítích, ví se o ní, dost se o ní právě jako píše, jako o ní je spousta článků. To je jako pravda, to je pravda, novináři potom jako docela jdou. No. To je jako šílený, že vlastně o ní se píše furt nějaký článek, jako třeba, já nevím, když si vzpomínám, Leoš Mareš, taková jako naše asi největší česká celá. No, ten je šikovný velice. Tak jako o ní je stejně článku jako o Leošovi, což je šílený. Jako, No, tak je to rozhodně úspěšný. No, já třeba, chceš ještě ukázat nějakého influencera, nebo... Můžeme si ještě ukázat posledního teda. No. Můžeme ještě Mě pak ukázat... zajímá, co poslouchat za hudbu, protože to... No, tak já ještě Já ukážu... mám takovou motivační hudbu, jako mě se vždycky líbila, k tomu se dostaneme. Já mám rád právě roky film, jo, takže mě se líbí ty písničky z toho roku. Jo, tak to je takový, že... No. Tak jo, tak já ještě pustím ukázku jednoho influencera. No, Hej, ukáž. ty mrtko jedna, Flying Sprinter. Roko, ty jedeš bomby. Hej, já tě rozjebu jako salat. Ty nevíš, kdo já jsem, kundo jedna. Hej, řekni mi kdy a kde vyzývám tě na souboj. 1v1. Takže chci to vědět. 3 miliony přehrání to má na tohle video na TikToku. Je teda fakt, že si to docela představit umím, jak už na to taky koukám díky tobě, jako už pár měsíců, i podrobnějš, tak přece jenom ta vizáž a ten způsob úplně si umím představit, že to není, že se to možná někomu, že by to chtěl vidět, ale prostě musí si to přehrát, protože prostě mu to nedá. Neuvěřitelný prostě. No, Takže toho znám taky. Vy ho znáte oba dva osobně, vy jste s ním byli Jo, na jo. stejném turnaji, jak na vás třeba působil Jo, Koleso, jestli si jasně. ještě Jsem si, vzpomínáte. že po mně chtěl Cígo tehdy. Jo. No, Já nevím, já jsem s ním neměl nějakou jako interakci a maximálně jsem okolo něj prošel, ale přišel mi takhle, on je prostě furt stejný, no, že jako, já myslím, že před tím zápasem vypil snad 5 piv, tam říkali kluci, nebo úplně prostě. Oni den vlastně předtím s tím svým soupeřem byli někde jako na party, no, každý teda jako jinde, ale oba dva pak přišli na hotel až asi v 7 ráno v ten den. jo. Příprava na zápas ze vším všudy, no. Ale zase je to o té jinakosti, o který mluvíme od začátku, že vlastně ta jinakost, já to vidím i v jiných oborech, že když je někdo jiný, že jo, tak vlastně to přitáhne dneska tu pozornost a teď je to už na každém, jestli to nějak využije, protože vlastně je pravda, že když někdo vypadá nebo dělá věci, které jsou v podstatě v té normě, takzvaný, byť tohle je taky podle mě, jako každý to dělá, že je to v mezích zákonů všechno, ale tak to má mnohem těžší vlastně pak se vlastně zviditelnit, že jo, propracovat se, když trošku je jiný, že jo. No, ale jsou třeba je dneska spousta jako kanálů, kteří tvoří jako obsah, kde vyloženě šířejí jako nějaký intelektuální obsah a nějaký věci, které jsou třeba zajímavé z hlediska informací. Já nevím, jestli znáte, Jirka vysvětluje věci na YouTube, takový jako zajímavý pán, který má stovky tisíc na těch videích a vysvětluje tam různé věci, co by se stalo, kdyby Rusko napadlo NATO, jakou armádu má NATO, o kolik větší armádu má NATO oproti Rusku, věci, co dělat, když, já nevím, dopadne jaderná bomba. A fakt jako zajímavé věci, nejenom prostě z pohledu té války, ale z pohledu celkově jako vědeckého světa. A takže jako dá se uspět, nebo třeba Kovy, to je taky úspěšný YouTuber, to je pravda, no. který jako už edukuje velmi dlouho. A ten edukativní obsah je vyhledávaný, ale je to těžší dojít k tomu vrcholu, k tomu cíli, aby si byl fakt jako zajímavý a úspěšný, než když prostě děláš něco, co je prvoplánovýho a je to trošku bizarní. Ale u toho je zase naopak pak těžší to udržet delší dobu. To jsem chtěl říct, no. No. Já si myslím, že tady to má životnost, přesně jak jsi říkal, i s tou Šopoholik Adel. Nemyslím si, že třeba má životnost třeba 5 let další. Že si myslím, že tak 2 roky a pak už si na to tak zvykneš, že pokud neplácne nějakou kravinu, jako teďka plácla se, to jsem viděl něco z dětského domova, neviděl jsi to? To jsem neviděl. Můžu říct, můžu, No řekni, co chceš. jako já jsem viděl video a to já jsem byl mrtvej, že to posuneš jako na úplně jiný level. Dávala věci do dětského domova, což je super. A říká, tady mám takovou plážovou tašku,
pro nějakou holčičku z dětského domova, kdyby třeba chtěla jet s maminkou a s tatínkem k moři, jo, prostě z dětského domova, jako víš, ona nemá rodiče, prostě ta holčička, takže prostě to bylo Jo, jako, jasně. takže, ale to myslím, říkám, bude to mít jako hrozně krátkou Ona si to podle mě neuvědomila v No, tomhle ne, chvíli, vůbec, ona je si prostě vůbec úplně neuvědomila. jako Ona jako jela dál, to ona se ani nezasekla, že by jí to došlo nějak. Takže podle mě to nebude mít dlouhou životnost. A to samý tady ty kolesové, kryluše, jako úplně ze hry si myslím třeba. sedí víš. ve vězení teď. No, tak No ne, tak v každém případě pravda, to znám i ze svých ostatně každodenní práce, že udržet to znamená, je potřeba pořád reagovat na ty témata, každý den něco jiného, že jo, je potřeba pořád jako nabízet nějaké řešení nebo něco, co ty lidi zaujme, co reaguje na ty problémy. Takže a vy nějak se snažíte jak přemýšlet nad tím, jak třeba udržet pozornost, že vy jste známá dvojice, že jo, samozřejmě v tom influencerském světě. Já teď už jako jo, já když jsem vlastně vypadla z Lighthouse, tak jsem vůbec nevěděla, v čem jako se budu jako rozvíjet, nebo co ty lidi vlastně jako na mě zajímá, takže bylo hrozně těžký se pro mě jako najít. A teďko mi přijde, že nad tím fakt jako hodně přemýšlíme, chceme rozjet i podcast spolu. Jasně. spíš takové jako naše postřehy, co se Nebo- třeba nebo dělo, něco jo, takovýho. ne vyloženě podcast, ale prostě náš pohled na svět, protože jsme zjistili, že ty lidi třeba to zajímá, když si jen tak povídáme na storíčko, víš, nějaký blbosti Jo, a tak, jo, nebude zajímá. to prostě vyloženě rozhovor, ale takový náš pohled na svět, spíš bych tomu řekl, než vyloženě. Ale to zajímá určitě, protože proto jsme si vás taky, nebo jsme vás oslovili, jsme rádi, že jste přišli, protože spoustu lidi vlastně berou, já jsem si všiml i těch influencerů, že se někde vyfotějí třeba s nějakou kosmetikou nebo v plavkách, nebo něco, ale vlastně vy jste už tak jako, to je takový paralelní svět super známých lidí přitom, ale málo kdo se třeba zeptá na váš nějaký osobní názor, že jo? Nebo co si vlastně myslíte o běžných věcech. Takže to právě proto jsme se o tom, nás napadlo se na to vás taky zeptat a vůbec o tom diskutovat, že jo, takových normálních běžných věcech, které třeba nejsou, jedna věc je ten načínčaný svět přes ty foťáky a přes ty sítě a druhá věc je, že vlastně žijete normální život s dětskem, že jo, a s rodinou a děláte normální věci. To si myslím, že jako lidi mají na nás jako rádi, který mají nás rádi, že tam vlastně jako nejezdíme prostě drahýma autama a ukazujeme prostě to, jak fakt bydlíme v Ústí. a hlavně i ten pohled, co máme na výchovu malého. Jo, to jako vlastně hodně přitáhlo lidi, protože zjišťují, že vlastně ta naše výchova je super, že ten malý je super, krásně spí, jí, všechno. Ale někdo to jako zase odsuzuje, no, takže je to takový tak hlavně rozporuplný, to bude všechno vždycky asi. 100 lidí 100 chutí. Vždycky se najde někdo, kdo si na tom něco tak. najde. Ale každopádně musím říct, že i já jsem jako zaregistroval na těch vašich sociálních kanálech daleko větší vzrůstající popularitu od té doby, co jste byli oba dva spolu. Protože lidi opravdu, co nejvíc lidí na těch sociálních sítích milujou, když se dva nějací známí influenceři nebo celebrity dají dohromady, tak to prostě vždycky. Já jsem to taky že se spojují jako ty fanouškovský tábory se jako spojí a teď vlastně jim jako drží oběma palce. Jo, je to prostě, je to prostě takový jako lepší, no. Vy jste vlastně předtím asi neměli nikdo z vás jako někoho, že byste měli vedle sebe partnera, který taky dělá na práci, že by byl známý, nebo... Jo, ty jsi měl vlastně herečku Báru Motlovou. Jo. Já měl. No, a říkám, já se nějak tak jako držím, od toho 2016, když jsem vyhrál muže roku, tak vlastně se držím furt a má to zatím jako vzestupnou tendenci. Podivu, že vlastně mě začínají víc sledovat, je to i daný těma reality show samozřejmě, ale není to jako, zatím to stoupá, tak uvidíme, tak se to zasekne. No. Já jsem si přiznal, jsem to tady poznamenal, teď se řeší HHC. A jaký vy máte názor vlastně, že někdo říká zakázat to pro děti, pro mladiství do 18 let, jako ten prodej, ale někdo říká ne, nechme to. Já jako se netajím tím, že jsem zkusil jako drogy, prostě trávu a blablabla. A dal jsem si tady to HHC, takže a byl jsem normálně víc hulený než po trávě. Jako normálně jsem seděl a říkám, tyhle, co to je. Takže jestli tohle si zahulí jako, já nevím, 10 letý, 15 letý člověk, tak to musí naprosto zbourat. Jako. A je dobře podle mě, že to zakázali úplně. No já jsem shodou okolností taky byl pro ten zákaz, teda musím říct. Jo, ale mě to jako zajímalo. Že to přijde na palici, jako že by si měl jako, nevím, jako 10letý jako, dítě. Je toho víc, co si myslím, že by se mělo zakázat. Třeba ještě kratom.
To je to samý, protože my jsme natáčeli jaký podcast a jsem byl unavený a já jsem předtím pil kratom, jako že jsem si ho prostě dal občas, když jsem byl hodně unavený a teď jsem si ho dal a oni mi dali jako nějakou silnou dávku a já jsem normálně vypnul, takhle jsem tam seděl a říkám, tyhle, co je, já jsem úplně jsem byl vypnutý, viď? A takže neumím si představit, že to vypije někdo, komu je 15, 14 a třeba sedí v lavici jako a je tam úplně sitej tím. Ne, jako já z osobní zkušenosti, jelikož jsem to taky chtěl prozkoumat, tak vlastně tyhle ty látky působí na člověka, tak to HHC je silnější než THC. Já jsem to taky zkusil a je to teda obrovské. Nedokážu si představit, že to zkusí někdo, komu je méně než 18 a... A třeba předtím ani neskusil trávu nebo něco. No. Ale mě to může poškodit nějak mozek, a mozek ne? to hlavně může že to je poškodit. prostě... Má to negativní účinky na mozek. No oni už teďka ty evropské země postupně to zakazujou, že jo. Já se teda přiznám, že já jsem v životě nekouřil ani marihuanu a nic jsem nikdy neměl, že tak já jsem chtěl mít vždycky čistou hlavu a vždycky jsem si spíš říkal, tak jestli ostatní se někde zapomenou, tak já to využiju časově a budu radši pracovat na sobě a předběhnu je, jako, a o tom jsme mluvili na úvod, o té motivaci. Ale já taky si myslím, že je to špatně a když třeba mluvím s ředitelama škol, který znám a třeba i talentovaný děcka přijdou do prváku, prostě samý jedničky a po té, co prostě přičuchnou těm látkám, tak se jim zhoršuje prospěch a je to škoda potom a pak se třeba ani nedostanou tam, kam by se dostat mohli a myslím, že je to škoda, no. U mladistvých je to úplný nesmysl, to je jako návykový látky, ten alkohol. No. Ono teda pak z toho byla docela kauza, že vlastně ty děti se přiotrávily právě HC bombonkami, ne přímo jakoby, Přesně. že by to vajpovali nebo nějaký medvíci to byli, že jo, nebo takový něco. To je ještě horší, podle mě. Když to jíš, tak je to ještě horší, než když to hulíš. To nebo než to množství. A prostě je to za mě daleko horší. No, je to tak. Ty medvíci jsou taky hodně silní, co vím teda z doslechu, já jsem žádnej neskusil. Ale ještě k té kauze právě s těmi dětmi. Oni konzumovali ty HC medvídky, ale předtím ještě vyžehli jednu flašku vodky. Takže ono to je takový jako zamotaný, celý, že jak to vlastně ve finále celý jako bylo, ale to podle mě nemění nic na tom, že to HC je opravdu jako silná látka. Oni to teďka zakazují postupně v celé Evropě. A jako nemělo by se to asi legálně prodávat. Já jsem to měl fakt jednou a už bych si to ani v životě nedal. Jako, že fakt to bylo hrozný pro mě. A to mám 110 kilo. A dvakrát jsem si to počváněl a prostě vypnu to. No právě jak jste říkal, že jste to a pak jste se vypnul, to si neumím představit, že jo, vůbec. Kvále hora. Co vy si myslíte o cenzuře na sociálních sítích? Jako nepotkáte s tím, třeba mě hodně lidí píše, že třeba někdo zabanoval, nebo že se bojí toho, že nebudou moc psát, co chtějí a cenzura. A on ten vítr tak vane k nám takovej trošku, co si budem říkat, paradoxně z toho západu, že jo. Jako má být úplná svoboda na sítích, nebo je nějaká hranice, třeba, nevím, jo, já jsem teda hodně pro tu svobodu, ale samozřejmě, když někdo by vyhrožoval smrtí, nebo kde je ta hranice podle vás? Já nevím, já si myslím, že už se tady několikrát překračuje ta hranice. Já třeba jenom to si stačí rozkliknout, když se Datlovi narodilo dítě, o co mu tam ty lidi píšou. Je to prostě hrozně těžký. To už je na každém z nás, je to prostě o lidech, jako všechno. A tady aspoň vidíš, jak jsou prostě lidi, jako umějí být hodně zlí, teda za tím počítačem kor. Jako nějaká hranice by tam určitě měla být. Já jsem teda hodně jako za svobodu slova, protože sama jsem taková, že prostě řeknu všechno na rovinu, upřímně a vadilo by mi, kdybych byla hodně cenzurovaná. Ale jako nějaký násilí, rasismus, si to můžu říct. No jasně, tady můžete říct všechno. Tady právě není cenzura. a takový ty věci jako přes čáru, urážet jako děti, nemocný lidi, to by prostě jako být nemělo. Určitě, takhle, za mě je taky problém, že na těch sociálních sítích ty si můžeš udělat fake profil, který ho pak jako píšeš. A to spousta lidí využívá právě. Z toho spousta lidí využívá, jestli se jmenuješ na TikToku user 359 900, máš jednoho sledujícího, tak každý automaticky ti dojde, že to je fake profil, který právě je založený a určený k tomu, že lidi tam budou psát různý komenty hejtující. Já jsem poznal už i spoustu jako známých osobností, influencerů, co takhle si třeba mezi sebou nepřejou. A jasně, a zakládají si fake profily, komentujou to, jasně. Právě co je to jako za lidi, mě by trvalo, než si vytvořím nějaký jako jiný profil, asi tak 2 dny,
protože já to moc neumím. no. Tak co to je jako za lidi, že si ještě udělá jako fake profil, aby ti něco mohlo... Ale děje se to, je to dobrý nápad, crazy. to No. úplně úplně, strašný. jako, úplně bych to zrušila. Jenom na tady. občanku založit na prostě občanku, jeden přesně. účet na Facebooku, na Instagramu a prostě, nebo na telefonní číslo třeba, jo, ať prostě, jako to máš třeba, já nevím, u těch účtů u Fortuny nebo u Tip Sportu, když si chceš na něco vsadit, tak tam si vlastně svůj účet můžeš zaregistrovat jenom pod telefonním číslem. Že ty bys si musel nakoupit milion simek, že abys měl těch účtů víc, což nevím proč hlavně, ale Ale taky prostě by to dělali zbytečný, lidi. no. Jako já si myslím, že oni by to stejně nějak... Jako dělali, ale ale možná asi míň. míň. víš, Takže jako- možná tohle by pomohlo. Ale možná by to pomohlo a možná do budoucna tím, jak se vyvíjí to AI, což ono, je to taky diskuze možná na příští díl, co si myslíme o tématu AI, je to takový jakože dost kontroverzní, ale možná tím, že se AI vyvíjí a v současné chvíli ty sociální sítě tam mají, že jo, roboty, kteří se starají a moderují ty diskuze, že jo, pročesávají ten obsah, když je tam něco, co je třeba hodně za hranou, tak se to smaže u Facebooku například nebo u Mety, tak pokud se AI do tohohle nějak jako zapojí a bude schopná vyhodnocovat velmi dobře, co je třeba ten obsah, který už je za hranou a který by neměl být publikovaný. Myslím ty komentáře hejtující, ať už to jsou rasistické nadávky, homofobní věci a různé jako věci, co jsou fakt jako mimo, když, jak jsi zmínil, že se Datlovi narodilo malý děťátko a oni tam prostě začali psát nějaký věci, ať už narážky na tu exekuci nebo nějaký i, já nevím, další urážky. To je prostě úplně mimo a tohle to by vůbec na sociální sítě patřit nemělo. Já, když to třeba porovnám, že z těch médií vystupuju v televizích že přes 20 let, tak z kraje vlastně ty sítě nebyly vůbec v podstatě. Takže mně připadá, že to opravdu v té společnosti trošku jako část jako zrubla a nevím, jaká část a to je těžký, ale v každém případě, když je rozdíl v tom, to mám zkušenosti, co mají lidi vám odvahu říct do očí, a ty jsou skovaný, a to vy jste právě říkali, za anonymním profilem. Takže vlastně mi připadá, že paradoxně ty sítě jsou skvělý na komunikaci, dávají nám obrovskou svobodu a obrovské možnosti, já jsem za to šťastný. Ale je fakt, že možná i ten, kdo chce třeba být zlej a nadávat, jste říkali, s tím máte všichni zkušenosti, tak se za to sková vlastně a třeba reálně by vám to do očí neřekl třeba. Neřekl. Jako mě nikdo neřekl do A takhle očí. zbytečně je to tak? No já jsem třeba pro absolutní svobodu slova, ale tam, kde mám tu hranici, tak jsou 3 věci. Když je to ta vyzývání k trestné činnosti, to znamená, třeba zavraždím, to je úplně jo, extrém. nebo ať vás okradou, jo, a takhle, to je špatně podle mě. Potom je špatně určitě takový ty rasistický věci, protože nikdo prostě za své rodiče nemůže, že jo, jako jak se prostě narodí a takhle. A určitě si myslím, že je špatný, když tam někdo prokazatelně lže. Když je opravdu prokazatelný, já nevím, taky. je to bílý a on tvrdí opakovaně veřejně, že to je černý. A je to skutečně veřejně prokazatelný, že to prostě tak není, že jo. Tak to si myslím, že je taky jako špatně, ale když se dívám třeba na ty velký servery, jak oni jako moderujou diskuzi, tak si myslím, že je takovej jako všeobecný přístup, že by se tyhle ty věci asi neměly. No tak na druhou stranu je to svoboda, obrovská svoboda. Já jsem šťastný za ty sítě, musím říct. Že člověk si tam upřímně, jo, že když má člověk jakoby chce něco říct, tak to je nejlepší si jako ulevit tím dobrým, že se tam vyjádří, že jo. A na druhou stranu mě se strašně líbilo, Pepo, jak jste říkal, já než bych se vytvořil profil. Ale to by měl být už ten čas, kdy se ten člověk přeci sklidní, že jo. Protože než to vytvoří, tak už by si měl odfouknout. A i přesto ještě někdo píše, tak to. Ale to říkal snad i Carlos Vémol a říká, ty já, než bych si udělal profil. No, je to tak. Mě by to Tak trvalo to týden, přestane vole. švát, že jo. No, je to tak. Už by se řešil dál něco dalšího. Už něco dalšího, no. Prostě strašně. Ale já schválně, co dělám, tak většinou, když mi někdo jako napíše něco fakt hnusného, teďko o malým třeba, No, to tak je ho hnusný. schválně dám na to storíčko a já tam mám tu komunitu těch No, holek obhajujou vás, a no. oni jako jedou a fakt jako jedou do té ženský, až si smaže i ona profil. Takže to je... To vám držím palce. Tohle to je metoda už jako pro ty silnější lidi. Taky to někdy používám, že když je to třeba výhruška smrtí, tak já to, ne, že to smažu, ale ofotím to a dám to na ten i s tím telefonním číslem. Jo, tak... No, protože on mi to píše třeba SMS-kou, jo, tak já to i s tím číslem to dám. A teďka já řeknu, co si o tom myslíte. Jo, a mě třeba na Facebooku mě sleduje asi přes 400 000 lidí, takže a teď mu to tam píšou ty lidi, evidentně mu to píšou. No jo, je to tak, no. A pak tam píšou i do té diskuze lidi. Už to vypnul, už se mu nedá dovolat, protože oni na to číslo ještě tak lidi volají. No jak se do lesa volá, tak se ozývá, protože výhrušky smrti nebo na dítě to by vůbec být nemělo ani. Ne, to já jsem našel jednou tu ženskou, co nám takhle jako komentovala. Jako někdy to zabolí, já nebudu lhát tady, že jako je mi to úplně jedno. Někdy to zabolí, že píchnou do toho místa, kde zrovna se fakt jako netrefili, nebo trefili právě. Ale říkám si, že ten člověk jako fakt mě nezná vůbec, co jsem si prožila, nechodila mi v botách, takže jako nemá vůbec právo mi tady říkat, jaká jsem špatná máma, nebo jaká jsem, prostě jaký jsem člověk, takže...
No v každém případě já bych to uzavřel pozitivně poměrně. Určitě. Protože zase já mám zkušenost v tom, že drtivá většina lidí, 99% jsou tady fakt fajn, že já po té ulici chodím a chodím po republice i na velké akce, prostě městské slavnosti všude a já musím říct, že jako Češi jsou super, jako v podstatě to není to rasistický národ, tady nikomu nevadí třeba Vietnamci a podobně, spíš to je nějaký prostě úlet nějakého člověka, který třeba může mít problém, Bůh ví, kdo za tím anonymním profilem je, ale já třeba tady mám teda jako všeobecně jako dobrou zkušenost, jo, jako musím říct, že rád chodím ven mezi lidi a rád chodím i prostě po republice a strašně se tady už těším. Už mám plný kalendář, prostě víkendy plný, jo, já mám rád pivo, se přiznám, jo, a mám rád i víno, tak vždycky chodím na slavnosti vína, slavnosti piva tady po republice a jo, a kecám tam s lidma a musím říct, že jako to je vesměs je to ta 99,99%, to je strašně kladný teda. No, to teda vám musím říct, že jo. A to jako tady si nějaký média, tady takový ty některé redakce v centru Prahy si myslejí, že to může být jinak, ale ta realita je jinak úplně a je to vidět i pak na té podpoře těch lidí, u kterých byste ani často neřekli, že můžou být podpořený, ale pak ten výsledek je takový, že to opakovaně překvapuje a musím říct, že ty lidi prostě jsou hodně pohodoví v těch regionech, co já prostě to znám a když chodím v Praze, si jdu nakoupit, normálně to samoobsluhy, všechno úplně perfektní, paní pokladní, fandí a všechno takže já to tady miluju a je to perfektní. Já jsem třeba v Japonsku zažíval jiný právě problémy, protože tady si lidi myslí, že jsem Japonec, že já jsem napůl, že jo, tatínek je maminka z Moravy. A v Japonsku, protože tam mají všichni černý vlasy. Jo, což si tady třeba spoustu lidí si to vlastně neuvědomí, že všichni jako Aziati mají černý vlasy. Já černý vlasy nemám. To je pravda. Já mám hnědý vlasy. Takže automaticky vlastně od dětství, já jsem pro ně vždycky říkal, ty jsi z Ameriky, jako, nebo ty jsi z Evropy, jako, ale ta Amerika je taková tam velká, že jo. A třeba si vedle mě nechtěli třeba přisednout ani metru, když jsem byl malej. Ale ty Japonci to nemůžou, protože to je ostrovní stát. Takže oni jako neměli zkušenost s hranicema, všichni černý vlasy. A já jsem byl tenkrát jediný vlastně z jejich pohledu běloch tam, taky jsem na ně moc bílej, jsem na ně moc, protože já to mám se po mamince. A takže nebo mě tam zkoušeli, když jsem dělal brigádu v Japonsku, tak mě schválně zkoušeli právě některý Japonci ze znaků, abych jim napsal účtenku ručně japonskýma znakama, aby se mi pak vysmáli, že to třeba ty složitý znaky nemůžu, což ani Japonec by jako často nezvládl, jo. Takže mám ty zkušenosti, takže ono všude jsou různý lidi, ale tím bych to neházel do jednoho pytle a to ne, zase. Generálně ten život, musím říct, úplně skvělej. Tady v Čechách kort. Jo, a lidi jsou hodní a jsou fajn, já s tím mám strašně dobrý zkušenosti, když teda na závěr, jestli můžu říct svůj názor, prostě jako je to fajn a těším se na každý den. A lidi jsou fakt skvělí a zažil jsem tolik lidí, který mě i spontánně jsem někde šel a jsem zastavil s autem tenkrát někde ve Zlínském kraji a jenom jsem si něco potřeboval vydat z kufru. A vyšla paní s táckem s vodou a s koláčkem a řekli, pane Tomio, vy jste tady zastavil a nemáte žízeň. A takhle, to jsou zážitky, které prostě úplně to tak zahřeje, že jo? To je tak skvělý prostě, to je tak úžasný, jaký jsou tady lidi. A my jako takhle osobně nemáme špatnou zkušenost žádnou. No. Hlavně v Brně nás milujou, teda jsme si všimli. A tak vy jste populární dvojce. Ale já každý nás znal v Brně. V Brně, jo. Jo, zrovna v Brně. A v Praze ne, v Brně, jo. Já jsem si dělal srandu ještě kolikrát na TikTok, tam vyskakují nějaký ty že jo, tak vždycky. Tak možná kvůli tobě. No, to je pravda, ale měli nás rádi. Hele, já třeba osobně taky ne. Jako, i když jsem teď měl docela dost hejtů kvůli tomu Bejrovi a bylo to takový teď hodně vyhrocený ten poslední měsíc u mě, tak nikdy by se mi nestalo, že by za mnou přišli na ulici lidi a nadávali mi nebo mě nějak třeba atakovali fyzicky. Fakt nikdy, ale byl jsem jednou svědkem případu, když jsme vlastně, ještě když jsem dělal právě s tím Adamem Kajumim a šli jsme ze schůzky v roce 2019, dejme tomu, a šli jsme k autu a teď za náma právě přiběhli nějaký jako mladíčci, bylo jim tak 20, točili si nás a pak po Adamovi něco chtěli a to byla, myslím, že to bylo v období, kdy tenkrát vlastně letěla na internetu ta nahá fotka Kajumiho, jestli si to pamatujete. Aha, tak to nevím. To nevíte. Ale viděla jsem nějaký video. No, to bylo hodně kontroverzní a právě ho tam pronásledovali, řvali na něj nějaký, jako právě on je taky jako napůl, že má maminku z Česka, tatínka má z Afganistánu, takže je taky jako vlastně napůl a řvali tam na něj nějaký rasistický narážky, no, tak to jako, to jako bylo trošku to. A pak teda vím ještě o jednom případu, ale u toho jsem nebyl. A viděl jsem to, nebo řekl mi to ten člověk, že vlastně si šel do večerky nakoupit jednou a někdo mu tam rozbil hubu a byl to, nebo je to Tadeáš Veselý. No vlastně tak u něj se nedivím. Jako. To je vlastně takový největší problémový typ u nás v Kleši, no. Ten dělá velký brikule, vystříkal třeba soupeře pepřem sprém na Sterdownu. A u něj se fakt nedivím. Hodně si o to říká, jako. No. Já vím, že má takovou pózu, podle mě on nebude vůbec takovej. Ale, jako gangster Clash of the no, ale má takovou jako pózu.
On to má udělaný tu popularitu na tom, že ho všichni nesnáší. Jako. Což... On ten hejt miluje, no, tak je to každýho věc, no. Vybudoval si to, jak si to vybudoval, no. Tak, Ty si to má rád. No tak jo. tak jo, tak já bych to asi zakončil. No. Já myslím, že dnešní díl byl super, že jsme se toho dozvěděli spoustu od našich hostů, od Angie i od Pepy. Moc děkujeme, že jste přijeli, jste se na nás Děkujeme udělali za čas. pozvání. Za pozvání. Taky moc děkuju, bylo to skvělý, moc rád jsem vás poznal, tak ať vám miminko roste hezky, jo, a ať se vám daří a třeba se zase někdy uvidíme. Jasně, Děkujeme. vám taky. Tak Děkujeme. jo, mějte se. Mějte se hezky. Ahoj.